Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o tom, že pouze z lásky se žít nedá. Soudobý satirický příběh o snaze získat atraktivní zahraniční měnu. Nebo dobrodružné drama o poválečném boji s oddíly banderovců. Radost až do rána. Tango pro medvěda a akce B. V sobotu večer film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.